and a very warm welcome to the Japanese Grand Prix, an event that has decided a driver's championship 11 times over the years and has hosted some very memorable races as well. Who can forget Kimi Raikkonen's win from 17th on the grid in 2005 or Kamui Kobayashi's incredible drive to a podium in 2012? We're southwest of the city of Nagoya today at the unique figure of eight Suzuka circuit. 3.6 miles and 18 corners make up a lap here, with average speeds approaching 136 miles per hour. DRS will be available, of course, into the potential passing opportunity at turn one, although the best place for overtaking will be through 130R and into the final chicane. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk about Williams. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Verstappen, Nico Hülkenberg, and Hamilton, Bottas, Perez, Leclerc, and Kevin Magnussen. Sainz, Grosjean, Pierre Gasly, and Sorokin, Ocon, Alonso, Marcus Ericsson, and Brendan Hartley. Stroll and a McLaren rounds off the grid. We're still in with the chance of winning the title. We need you to push as hard as you can in the five remaining races. Zdravím vás, jsem F261 a dneska vás vítám u 17. závodu třetí sezóny mé kariéry. Nacházíme se na japonském okruhu Suzuka, kde se 11krát rozhodlo o titulu mistra světa. A jsem ještě teoretické šanci na zisk titulu, jenomže něco vám řeknu, já na ten titul letos už úplně sedu. Teď mi jde jen o to získat ten McLaren spolehlivější. Určitě se zhodně se můžeme zaměřovat na výkonnost a pak možná prostě zavojuje titul. Mimochodem, toto je premiéra s novým pečem 1.15, která jsem jel s pečem 1.14. A budu vlastně si psal penalizaci, protože ceně mám takhle se špatně odepím. Jsme se čukli s bývalým stájovým kolegou Lencem Strolem. Takže jsem se přidížet, ale tohle to, to byla esíčka. Ty vole, ale Hartley by urazil přední křídlo. Pořád je lepší se teďka držet. Ta tečka. Jsem mále vpál do toho, co vedá Hanna a vedá je. Na sucovky, vedá do Alonso. A jsme se sedětí to srou před Denma Hartleyho. That's a decent start. Good job. Hartley, využívám místní stream. A docela drze, takže je vyhrávilo trať. Máme
lepší do defenzívy. A s Parsem zahákne ho. A to mi huškuje. A možná spadnu taky za lety strola. Teď je přede mnou. Okay, we lost the position. That's us down. Are you alright? Engine off, engine off. Zatáčky 130R. Kde se jdeš tak prádit? Přesně si bráním pozici před Lancem Strollem, no. A výsledek už jste sami viděli. Check your MFD for a new strategy op- Hele, nerví mi křídlo, Lanci. A new strategy is available on the MFD. Tady výrazně zdržujeme. Check your MFD for a new strategy option. Co mi veš křídlo, Lenci, sakra? A new strategy is available on the MFD. Ale víte co, já sávr se takhle úplně, i když jsme v druhém kole. Five races remaining and you've... Asaka. Ty vole, já ulil start. No. No, sice už jsme jenom pár potrstanků, ale tady na počku jsem nezpíval ani bol. Tak to jenom... Tak už jsme okolá po startu. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. You're the normal new start place for new kola, ale. Five races remaining, and you. Už se to mele, už přímo na tý lovince. Ty vole. Ještě si to vrátí na blbé místo, no. We're still in with the chance of winning the title. No jo, nemusíš se opakovat, Jeffe. Žijte 10 sekund.
Fucking hell. What happened? Let me know you're okay. Sakra dost, na trávu jsem vyjel, nechájme na to křídlo. Well done, mate. Nice start. Are you alright? Engine off. Engine off. Zase 130L. Jako opět plný zhod povedeného startu. Pak jaké bývá. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Some of this energy, increase the ERS deployment. Snake, zase je zatak přes půl. Teď jsem ale zvládl. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Hello. Nice work, that brings you up a place.
Let me know you're okay. The last super down. Alright, let's start. Group the sample cover at the drive for line. Az orvosi kíra jársz-e. My se snad okolo několika vybouráme. Okolo, já nejsem prest. Okay, clear. VSC deployed. The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta. Slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Check your MFD for a new strategy option. Uvidíme, jak to safety car virtuální. Your safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Takže mě Lance, můj bývalý týmový kolega, se tedy chce hodit vyčli. Všech zatažkou Success Air ve druhém kole. Srandolenci, že jsem to já, tvůj bývalý týmový kolega. Dáme mi křídlo. To se sem díláte pro později. Turn up the ERS deployment and burn some of this energy. Are you alright? Engine off, engine off. Astro tohle to přežije jako docela v pohodě. Vole, já vím, že mě právo.
první kolo. Takže ne tak úplně urvaný, jenom zlomené zavěšení. Tady. Tohle jsou úplně dělali já nic. We're boxing this lap. Give us the best in lap you can. Já teď už zapomněl, že máme... Co já tady blbnu? I think our head has come in and fitted the soft tire. Jo, smyk, zase! Zase spůl! Ona tady se vyjel levými koly na trávu točíš.
going on in the pits. Fernando is in the pits. Deve essere stato. What happened? Let me know you're okay. Smyk zase. Ale ještě poznámka. Tím undercut jsi byl nemalý náskok na Lance Strolla. Jak to myslíš? Nechci teďka hrajit s kamerou. Teď už pojďme jenom zadat, pokud se skočí na bude. Fuel is looking really good. You're managing it well. Ale to mě zase dojebě. Skoro jednoho kola. To je to dané tím, že pak už McLaren má nejhorší auto v celém startovním poli. A zase mi odvolal křídlo. Zase kolo na kolo. Já ale vtrol můj bývalý týmový kolega. A smyk. Tak pojďte se podívat tenhle ten drstej souboj. Ty kamery!
Engine off, engine off. No a Lento vyjel mimo trať. Vrátí se zrovna uprostřed tohle divokého souboje mezi mnou a mým bývalým tímovým kolegou. Tak jsem v trole. Dostává 8,6 deseti sekundy! A Hartley končí. A reálný safety car, tak to, co jsem si přál, se splnilo. Tady ještě jednou, to uvidíme. Tak tady jsem změnil ideální stopu. Stopu a pak jsem nezvládl to své auto. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Pitting this lap then, come into the pits at the end of this lap. Tak jo. There's 5 laps remaining. No jo, no jo. Kolevo na pět kol. Musím hodně rychle teďka tlačit. Tlačit. Tady už udělat nic jiného, než se pokusit o rozdílnou strategii. Go. Nová červená sada pneumatik. To je ta čerstvější sada, čerstvější, super měkká. Teď musím mě zkracovat, jenom že tady už nejde o čas. Teď mi jde jenom o to. Teď nic nemůžu získat, když...
has 4 laps of fuel remaining. Oh, yes. A co to tady hemat? Ty vole, Hergot! Ale co to tady hemat vyvádí? Ericsson zase. Ty vole! Ach jo. A co s to? Give that position back. We are under safety car conditions and cannot overtake. Return the position. Ale co tady Hamilton dělá? To nechápu. Rychle dojet, protože jsem chytal určitě zajedne do bodu na konci tohoto kola. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Co? Brzdíš, proč jsi tak pomalej? Ach jo. A úplně největší sadu. A Hamilton je pomalý děsně. Sakra, já nezareagoval včas. Confirm you're okay, please. Bad. Are you all right? Let me know you're all right. Teď kolo na kolo s Estebanem Okonem! Kurva mi čílo zmetek jeden! Zase oko. Kolo na kolo. Lehký kontakt. A je vymalováno. Hamilton byl diskvalifikován!
right. Engine off, engine off. Škoda, těšil jsem se to, bych mohl vyvést. Nechce se čupnout s okonem a... Moje křídlo. Co dělat? Zavřel mi stopu přímo před mým křídlem. Tady má lepší stopovám! Are you alright? Engine off, engine off. No, tak jak to mám udělat, aby... Tím nechytil křídlo. No, konečně. Stop pokusů. Yellow flag. A zase ten samý smyk. Takže já už skutečně se snažím udělat všechno, že riskuji, hodně riskuji. A ty bože, žádné DRS-ko. Za co mám tady žlutí? A to je Hamilton! That looked bad. Are you alright? Tak on right. Nebyl diskvenko, on tady pořád kroužil, no takže já si myslel, že... Že se z ní stál dolů. Okay, clear. A tak jsme limity, no jo. Zase! Zase jsme... Let me know you're okay. Are you alright? Engine off, engine off. Ale na minimapce pořád není. Great maneuver.
Vždycky manévr za celý koblihu. Skoro. A myslím, že... Tímhletím závodem jdou moje šance na titul už do pitek, ale já chci říkal, já na ně to sedl. No, je to částečně tím, že už hodně riskuju. Možná u vlastně opět v začunice. That's P16, 16th place. Asi to krásně načali, že pak jsem omylem zařadil neutra. Vole. Ach, dneska má fakt mizerný den. Kevin Magnussen vedle mě. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. A smyk na rovince, podivu. What happened? Let me know you're okay. Prostě, myslím, že Okon má urvaný kolo. No jo, mají dočiš lepší motor. A zase! Are you alright? Engine off, engine off. Caution, caution. Are you okay? Zase, that was a big zase one. To samé. Confirm you're okay, please. Že jsme tak těsně u sebe. Že si chci zabojovat. No, myslím, že pro už to si tady opravdu hodně. Again. What happened? Let me know you're okay. Už musím jenom přežít zatáčku 130 R. Zase smyk. Are you alright? Engine off, engine off. Já přeci jsem nezaznamenal žádný úraz křídla. Závěrečný útok na Kevina Magnussena a povedl se. No a je to 14. místo. Great drive, great drive. We're really happy with that performance. No a myslím, že je možná časný, ale já ne. Já totiž preferuji stát po druhém kole minulého závodu, pak několik restartů.
So, Ant, how exactly did they set themselves apart from the pack today? Without a doubt, the safety car changed everything today. The success was keeping calm and reacting to the situation quickly. We've seen teams in the past throw away wins because they were too hesitant, but here they were decisive and that's allowed them to take the advantage. So, here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. Posluňte si to oklepat z tohle všeho. Omlím si vám za to chování dnes v ruce. Nepřemýšlivost. And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader. Now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day? Nikolo Sainz, 8. Nikolo Hülkenberg, 9. Sergej Sorokin, 10. Romain Grosjean, diví se, že dostává zrovna já pro ocenění pilota dne. Už jsem jezdil neskutečně blbě a vypadl jsem z boju o titul, ale jak jsem řekl, já na ten titul letos už sedu. Grosjean se posunul před svého Briana Gasseyho. A Renault před McLaren. No. Chci aspoň Williamsem. Konečné hodnocení. S týmem. The fans really seem to enjoy that. You made it look easy. No, nevím, nevím. Did you struggle to get through all that traffic today? Jak jsem mohl, no až příliš jsem tačil. It was more like dodgems than Formula One today, wasn't it? Jo, že jsem investoval na dva motorgenerátory do spolehlivosti. Jím přátelský nuc. Takhle. Appreciate your time. A to se přišlo. Bottas mi vlastně zase uskočí. A neměl jsem si ho asi vybírat. Jsem si 78 bodů. O, umakl mi kasa po zvolené odpovědi. Great work. That's exactly the kind of result I'm looking for. Keep it up. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. A tady startem jsem se rozhodl nasadit další sadu polních jednotek. Iba nejsem startoval pochopeně z posledního místa. Že se nepoužil třetí turbocharger označen trojkou, jak je na to převodovka 25% v všech závodech z 6. Pojďme Faustinu. Vidíte tu další verzi dnešní, kterou dostáváme do pozvánek. Samozřejmě, že se posunuli zdi. Stane se si stíhací závod. Čekola. Tak.
Jsem bez paliva. A mě by to stihnout? Jo, stihl jsem. O, ještě do mě vrazí. Starý McLaren. Se asi zůstaneme, protože zítra bude další díl. Ale pro dnešek se s vámi loučím. Děkuji, že jste se dívali. Chci se vám omluvit za ten dnešní celý díl a zatím nasedanou.